Vážení přátelé, jsem zrovna v Londýně a máváme na Tágo a zrovna nám přijelo. Pozor, tak to je styl teda. A jedeme na Vejču. Za chvíli natočím víc. V tuhle chvíli se nacházíme v Londýně. Kousek tady vedle je Stamford Bridge a hele, jdeme na zápas Chelsea-Liverpool. Dneska poprvé hraje Fernando Torres, který hrál za Chelsea, koupili ho za 1,4 miliardy korun, to je neskutečný. Normálně tady před tím fotbalem to tady žije už normálně od rána, tyjo. Ráno jsme šli na snídaní a už tady chodí v drezech, ty vole. Naprosto fantasticky. A pozor, viděl jsem dokonce, jak přijížděl Anelka, má výbornýho roura. Řekni, viď, jo. Boží černý kola. No je Francouz, to nemůže být výborný. A tady pozor. A teď jdeme na ně, teď si musíme dát ještě panáka, protože tam se nepije, tyjo, tam napije se, ale hovno. Jdeme na ně, za chvíli se přihlásím rovnou ze stadionu, vole. A ještě Liverpool. Je to neskutečný a bude to velký zápas. Už jsem na stadionu Stamford Bridge, teď jdeme po nějakých schodech. A je jich strašně moc, ale pozor, ten první zážitek, až uvidím tu naši arénu, vlastně ten náš kostel, tak to musíte vidět se mnou, to je prostě, tyjo, to se nedá prostě popsat, pozor. Tady pozor, jsem těsně před vstupem na stadion. Tohle je moje permice. A teď přijdu do toho našeho chrámu, který je naprosto fantastický. Chelsea Liverpool, dneska jim musíme rozsekat, Fernando Torres hraje první zápas, pozor. Naprosto boží záležitost, pozor, nahoru ještě. A už jsem tady, na stadion. We won the Premier League and he won the Carling Cup at Chelsea. 72 appearances. Vyprodáno, to bude mazec, kurv. Vážení posluchači Evropy 2, hlásím se z hotelového pokoje v Londýně, stále jsem ještě ve čtvrti Chelsea. Viděl jsem fantastický fotbal, i když Chelsea prohrála, Liverpool fantasticky, božsky bránil. Tak ale stejně, když prohráli, tak to zůstanou, teď mě přišla SMSka, i když prohráli, tak to budou u mě stejně jedničky. Z Londýna pro všechny posluchače, Pavel Cinar, jo, abych nezapomněl, hnedka po vás, protože vy jste ještě před nima, vy jste ještě lepší jedničky než ta Chelsea. A to je styl.